vejfuk děravý. Čus párci, já vás vítám u nového videa. Tohle video bude takový trošku rozházený, protože já jsem natáčel hodně jako věcí a vůbec jsem k tomu neřekl nějaký, nebo jakoby měl se to pospojovat dohromady, ale tak nějak mi to celý do toho nesedí, takže dneska já jsem původně teda měl jet na Manhattan, ale to se celý změnilo, takže jsem neměl tak nějak co dělat, protože z plánů s Kubou, co jsme měli, tak se to přesunulo na zítra. A dneska jsem hledal teda, abych se nenudil, tak co budu dělat. Tak jsem napsal Flamovi, což je týpek s tou VR6, který dává do té jety, do toho kupéčka, co už tady bylo video. Dával jsem vlastně, bral jsem si od něj nějaký věci teda. A napsal jsem mu, jestli nedělá něco na autě nebo tak, že by se mohli pokecat mojí lámanou angličtinou. A on říkal, že ať se klidně stavím, takže vás tam vemu. A vůbec bych to celý teda na sebe takhle nějak napojil postupně, protože jsem byl pro pár dílů na Passata z V8. A potom jsem byl ještě na dvojce někde, mám dojem. Jo, to jsem byl vlastně pro Westmorelanda, takže k tomu se dostaneme potom, až teda se stavíme tady u Flama. Takže jedem. Tak já jsem na místě a Borec tady dělá vlastně zapojení té VR6 kompletně jakoby celou elektriku. Dostal jsem tady pivko až z Pensylvánie, takže je to hodně dobrý a ty pale ale jsou opravdu tady hodně dobrý. Chutná mi to, je to trošku jinačí pivo než u nás, ale je to bomba. Takže tell us what you're doing. They were curious about the swap. Alright, so The swap's in, it turns over. I have to hook up the coolant yet, which I just put the coolant ball in. And I hooked it up to the hoses so I can fill it with coolant. I'm doing I have to put the power steering in. So I have a B4 Passat reservoir that I'm going to use. And you're sure where to put it? Yeah. Because we talk about it maybe there or there. Yeah, I'm gonna have to build a bracket for it and a custom bracket and make it fit. The Mark II goes right here, but because the motor is out of the Mark III, it's in a different location. So it's not gonna fit with the Mark II battery sitting here, and I have an oversized, I have a big battery too. So that makes it even more difficult. The other option was to do a Corrado one, but then I'd have to get the line from a Corrado SLC to get the VR6. So that's the other thing that's hard to come across parts like that. So it's easier for me to use just some regular hose, some thing that's like 15 millimeter or 12 millimeter hose, and then this will hook up to the line that's already there, and then I'll run the larger hose down across the front to the pump, and it should be good. Od minule dal vlastně ten držák tady spodní, tak to je z B4 Passata. Takže to tady zmíním vlastně od minule a... Máte to v takové češtině a angličtině. I said that it's a, like English Czech language, you know, half and a half. Yeah. They have to open the dictionaries and stuff and start learning English. Yeah. But all right, I don't know Czech, so... Yeah. But I can teach you something. Okay. The beer is called pivo. Pivo? Uh-huh. Like pivo. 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 I learned. And if we like wants to cheer... Cheers. Cheers, it's called na zdraví. Na zdraví? Uh-huh, na zdraví. Nice and refreshing. Yeah. A začal nám trošičku pršet, takže lot of rain here, but nobody cares. No. It's Saturday. It's car working day. In good shape because it has the original hood latch on it. It's still riveted in. Takže my jsme se teda přesunuli od Flema vlastně teď do Woodbury. Tady jsem jel na jeden a takovej jako yard sale, ale oni už tam nebyli, protože to bylo jenom do 4 a ono je teďko už 5:45, takže jsem to trošku nestihl, tak možná zítra. Protože tam měli vyfocený ty staré značky, ty license plate, takže to se mi zdálo takový, že by se mi mohlo hodit. Takže to možná zajdu zítra, jestli budu mít čas, jo. I když vlastně možná asi ne, protože pojedeme na ten Manhattan. No, Bůh ví. Každopádně Flam tam dával vlastně tu VR6, jako dělal samý zapojení a takovéhle věci, takže to je docela taková věda, jako to pozapojovat, navíc to kudy by to mělo jako jít. Protože to je samozřejmě, to motor do toho auta nepatří a je to trošičku jinak dělaný, ale jde to všechno, dá se to všechno vyřešit. A teďko jsem vám teda chtěl ukázat to, já teď se jim docela blbě na silnici teda, ale chtěl jsem vám hlavně teda ukázat to, jak jsem si jel vlastně prodíly z V8, což jsem měl tady na druhý kus Long Islandu. A ještě teďko od týpka bych měl mít uřízlý vlastně ty koncovky, ale to nevím, jestli vyjde, protože on říkal, že by si pro to auto měl někdo přijet celý. Takže to nevím, jestli vyjde v týdnu, ale sehnal se z toho lampy, lampičku, pozičky nějaký a ještě nějaký věci jsem z toho sundal, takže já nevím. No, asi to, tohle je teda všechno. No, takže to vám teďko pustím teda, co jsem tam sehnal. Takže tady je ten inzerát TB8. A to takhle. Měla by být ještě teda nějak tak aspoň kompletní, říkal. Takže určitě lampičku, že jo, si z toho vemu. Asi zadní lampy možná bych z toho vzal. I když mám kombíka, tak si myslím, že by se to prodalo u nás. No a dost přemýšlím nad tím, protože to má tadyhle tu... já nevím, jestli ona to je navigace nebo není. Ale každopádně to má příplatkový audio Monsoon. Tady v Americe to bylo označované jako Monsoon, u nás to je jako DSP, což není to zas tak obvyklý u nás, protože to bylo jako příplatková výbava a moc se to jako nevidí v těch Passatech. Já jsem to měl v tom sedanu dávaný, teda, co jsem měl toho tady v té, vlastně totožní auto skoro, tak to, co jsem měl předtím, tak tam jsem to teda dodělával. A tady to, že jsem přemýšlel nad tím, že bych to vzal jako s kabeláží, s reprákama a nevím, jestli by to šlo na to DSPčko dát, MFDčko dát, na tu navigaci, co já tam mám, protože tady to rádio se mi nelíbí a ono to je prej celkově jiný, protože oni mají větší výkon, jako i ten zesilovač asi bude mít větší výkon, říkal ten Mike si, a nemuselo by to s tím jako... tak nějak jako komunikovat, jo, nějak, nebo prostě nemuselo by to tam sedět, protože když máte třeba GAMU, tam se to taky dalo připlatit u nás, tak zase měla zase jiný úplně zesilovač, jo, takže to bylo úplně na prd. To jsem si s tím vlastně tenkrát užil, protože já jsem mě koupil jiný zesilovač, než byl na to MFDčko, takže to bylo docela na prd, ale takže tohle z toho se to teda bojím, jestli by to fungovalo nebo ne, a možná asi to nechám být, protože zase se do toho vrtat a prostě pak, aby to nešlo, no. Tyba, nevím, jedem tam prostě, no. Jo, hoši, tohle je hrozně dobrá písnička. Takže jsme na místě. Tady je V8, stojí to tady prej přes zimu už. A... Vejfuk děravě, já teďko si z toho jdu teda vzít nějaký věci a uvidíme, co bude dál teda. Tak jo, takže si ukážeme, co tady máme. Máme tady teda lampy a tady mám menší škrábance, ale to se rozleští, to si myslím, že není žádný ten. Mám tady tu lampičku, je teda takhle jako ošuntělá, ale myslím si, že když se to poupraví, tak to bude dobrý. Minimálně tady to se prostě nabarví a no, se mi to vyplo, takže minimálně se tady to nabarví a bude to dobrý. Potom pozičky tady a zrcátko v barvě mojeho auta, takže nebudu muset tam to lakovat, takže tam to bude na prodej. Takže to je z dneška a příště se už asi vydáme teda do Pensylvánie a to vlastně uvidíte tady v tom videu, takže příště do Pensylvánie jedem. Jo, ještě kdyby si nikdo myslel, že nemám k tomu snad ty konektory, jo, k té V8 lampičce, tak je mám, to je jenom aby jako jste mě za to neukamenovali. Že jsem snad nějaký loupák nebo co. Teďka mi to tady svítí do toho. Takže hnedka vlastně tady potom, asi 2 dny, jsem se vydal teda do Queensu. A jel jsem tam původně teda pro zadní světla na 2. ale týpek tam měl normálně i Westmoreland, no, komplet celý. Jedno teda chyběla jedna jakoby ten kryt toho světla, ale s tou takovou tou boudou, nebo jak bych to nazval, jo, prostě v čem sedí ta celý ten světlomet, protože to světlo vlastně má zapuštěnou žárovku. Tady v Americe to bylo trošičku jinačí a hodně Amerik má jakoby zapuštěnou žárovku přímo v tom skle a v tom světle, jo. Takže se musí vyměnit vlastně celý ten halogen, jakoby, nebo jak bych to nazval, což je takový jako divný, ale bohužel to tak funguje. A ještě další věci se o něj vzaly jako rádio, no co ještě? Já už nevím, rádio, Westmoreland a zadní světla jsem bral s něma paticema, takže to bylo fajn. No a ještě se k němu budu určitě v budoucnu vracet, takže tohle je teda sestřih z toho dne. No a co bylo zajímavé, tak byla hodně cesta vlastně do toho Queensu, protože jak asi většina ví, kdo tady byl, nebo tak nějak jak je to tady s dopravou, tak ten Queens není tak hrozný, ale zrovna já jsem tam jel dopoledne, což byla největší špička, a jezdit mezi taxikářema indickýma a motat se tam, ještě nevědět kam jet, když to přejedete, tak musíte o 2 bloky dál, protože tam je zase jednosměrka. Nebylo to úplně nejlepší, teďko na vás všichni troubějí, protože nevíte kudy jet, tak jedete pomalu, že jo, všichni spěchají a tohle, tak jsem z toho byl takový nějaký. No a no, tamhle jim to trošku mu ujel vozejk a na mě to bylo do toho, do silnice, třísklo to do auta, nikdo to neřeší. Ale to jenom jsem tak odbočil, no a no bylo to prostě zajímavé se tam dostat, takže opravdu to bylo vydřený ty díly, i když to na naše peníze bylo za hubičku, ale bylo to opravdu jako dost hustý se tam dostat, když jsem to našel. Ale týpek jako dělal léta prej s Volkswagenama, teďko už ho to moc nebaví, měl tam vlastně široko, měl tam 2 jetu a měl tam i 7 nebo 6, teď si nejsem jistý, já už se to nepamatuju. Všechno to je na tom videu. Takže nedalo mi to a našel jsem teda ještě tady jeden inzerát a utratil jsem nemálo peněz, 8,5 jako na naše prachy, ale furt za to, co tady jsem koupil, tak je to hodně málo peněz na to, ale tady vám můžu ukázat auto, to vám asi napoví. A teďko vám ukážu teda, co jsem koupil tady. Takže koupil jsem teda, tady jako široko, takhle je to opravdu hezký, a koupil jsem teda tady Westmoreland front a další jakoby světla a i rádio americký, má to vlastně vejšky, je to do 2, je to úplně pohoda a tady akorát budu muset sehnat vlastně skla, takže to bude dobrý. A to je asi všechno, jinak je tady plno dílů, jak můžete vidět za mnou, a tady týpek, který opravuje opravdu jako jenom Volkswageny a je to úplně hustý, jako tady všude toho je plno a vůbec bych neřekl teda, že tady v Queensu bude někde jako takováhle dílnička, je to opravdu bomba a já jsem rád, že ten Westmoreland, protože to je bombový, jako to u nás se jen tak moc nevidí. Baf! To jste se lekli, co? Já taky určitě, ale teďko tam nepůjdu vidět, takže já se musím takhle jako divně tady opřít. Ale tady to bylo teda všechno, to co jsem za poslední 2 týdny zhruba tak nějak jako sehnal. Sehnal jsem toho poměrně dost. Chtěl jsem vám říct, že za tu dobu, když jsem takhle někam šel s tou kamerou nebo takhle, tak se mě vždycky každý ptal, co dělám nebo kam to natáčím a tak, tak samozřejmě jsem odpověděl. A když jsem mi to ukázal nějakým způsobem, tak mi řekli, že proč tomu nerozumí, jako, že to je velká škoda, že to vypadá zajímavě. Takže si lámu jako hlavu s tím, jestli to nezačít dělat, už jsem nad tím přemýšlel dřív, jako, jestli to nezačít dělat v angličtině. Samozřejmě moje angličtina není na takovém levelu, abych jako to měl bez chyb a takhle, jo. Ale myslím si, že vždycky se všechno dá tak nějak popsat. A na druhou stranu by to bylo asi i takový vtipný, když bych něco popisoval. A nevím, no, jako lámu si opravdu hlavu s tím, jestli v tom teda jako pokračovat v angličtině nebo doma je v češtině, protože opravdu jsme omezený jako Česká republika, to je mušek. Česká republika tou naší mluvou, jo, tou jazykovou bariérou, kterou tak nějak máme, jako akorát Slováci nám rozumí. A my zase rozumíme Slovákům, takže to není úplně to publikum široký, jaký můžete jako oslovit, protože ty Američani mi řekli tady, že jim to přijde hodně zajímavý, to co dělám, když jsem pustil nějaký video a tak, takže by to mělo i nějaký takovej jako potenciál. A zase na druhou stranu bych nechtěl ztratit to český publikum, když by to bylo v angličtině, takže bych dělal aspoň nějaký titulky, nebo já nevím prostě, jo, jak bych to udělal. Myslím si, že zase dnešní doba je taková, že už tomu ty angličtině rozumí prostě každý, jo. Takže spíš je tam problém s tím, že ty lidi se bojí spíš mluvit, než že by nerozuměli, takže tu tamhle jde docela kára, co to je? Nějaká korvet, ne, Mustang. Takže další věc byla ta, teďko jsem ztratil úplně nit, hele, jak jsem se zamyslel. Další věc teda byla, jo, a to jsem chtěl říct, že vlastně, jak já jsem dlouho nemluvil, tak nějak anglicky, nebo jenom průběžně, tak samozřejmě ta angličtina tak nějak zakrní, takže to by byla další věc dobrá pro mě, že já bych furt si omílal nějak tu angličtinu a učil bych se v tom dál a zdokonaloval bych se, což já se rád takhle tady v tom zdokonaluji, protože nechci být furt na jednom stejném bodě a další věc byla ta, že jsem chtěl udělat nějaký jakoby to Q&A nebo nějaký takovýhle, protože to už nebylo vlastně nějakých jak dlouho? No rok a půl a chtěl jsem vlastně udělat to Q&A, protože už dlouho nebylo teda a furt se mě na něco ptáte, tak si myslím, že by to možná zaplnilo nějakou tu díru, takže kdyby vás něco zajímalo, můžete mi to posnout tady pod to video, já se pak něco vyberu, co se třeba opakuje, co se neopakuje a to bylo dobrý machr a pak jakoby bych s toho udělal nějaký teda video, takže teď se mi všichni smějí, že tady natáčet, tak to jsem tady asi opřenej. Ale myslím si, že by to asi bylo dobrý, spoustě z vás by to odpovědělo, protože mi to furt chodí do toho mailboxu na té stránce mojí facebookový a de facto se to furt opakuje a opravdu mě nebaví na to furt odpovídat, protože to bych nedělal nic jiného a radši bych vám to řekl takhle do videa, na který potom můžu odkázat, takže tak. Takže to je jenom i takový zdůvodnění, proč vám třeba neodepisuju, protože je to jedno a to samý dokola. A opravdu bych nedělal nic jiného tady, než že bych vám na to odepisoval. Vys třeba, jestli vám seženu tohle nebo tohle, takže opravdu tady nejsem o to, abych tady scháněl všem ostatním díly, ale jsem proto tady, abych si sehnal svoje díly, abych se tady kouknul a tak nějak si tady užil léto, takže asi tak. No jinak mě sledujte na Instagramu, na Facebooku, vždyť to všichni znáte, já si tady jdu dopít jahodovýho šejka, který je mimochodem nějakým způsobem zajímavější, teď žerou ty mušky, nebo nezajímavější, ale chutnější než u nás, takže nevím, že to tady je to doplou, co tam přidávají za sračku a to je teda všechno, takže mějte se hezky a sledujte mě všude na sociálních sítích, takže čau. I went down there. I was there, like, yeah. When I go... You drove right, yeah. By, you drove right by it. Uh-huh. Yeah. What else is it?